What's up, homies? Vítejte u dalšího videa. Jak jsem sliboval, dneska si uděláme beat z mého loopkitu, který jsem vydal. Ukážu vám zároveň, co tam všechno najdete. Pokud jsi nováček na tomto kanále, zajímáš se o tvorbu hudby a všechno kolem toho, neváhej, dávej dole odběr, připoj se a jdeme na to. Než se pustíme do samotného videa, nezapomeňte mě taky sledovat na Instagramu, je to takový ideální komunikační kanál se mnou. A zároveň, ať vám neuniknou žádné novinky. Sorry, že tohle video tak trvalo, byl jsem teď hodně busy v práci, takže jsem vůbec nestíhal nic natočit. Nebudu to dlouho okecávat, hned se do toho pustíme. Dneska to pojmu v trochu jiném stylu, dám minimum střihu, prostě nechám běžet kameru a neří si, ukážeme teda, co najdete všechno v tom loopkitu. A potom se pustím do toho beatu a vy vlastně uvidíte do detailů, jak co všechno dělám a vlastně jak to bude vznikat u mě pod rukama. OK, takže takhle nějak vypadá složka toho loopkitu. Najdete tady melody loops, drum loops, percussions a vyexportovaný celý ten tutorial track, který jsme dělali. Těch melody loops najdete 10 projektů a v každém z nich najdete samotnou finální tu melodii, ten loop, který je vždycky označený tempem a potom jaká je root note, jaká je to stupnice a potom taky samozřejmě jednotlivý stems, jo, to znamená z čeho se to skládá. Takže tady máme třeba potom akordy, nějakou basu, piano, který jsem tam použil, a ten lead. Jo, takže v podstatě buď využijete celý ten loop, anebo se vám tam líbí nějaká specifická část, tak si to prostě z toho můžete kdykoliv vytáhnout, právě díky tomu, že tam máte ty stems. Pak tady máme třeba ty percussion loops. Jo, a pak jsou tady samozřejmě drums a ty jsou udělaný tak, aby v podstatě, nebo respektive jsou tam z toho důvodu, abyste si osvojili nějaký rytmus, jak ten kick, jak to věc může být postavený, co s tím můžete dělat. Jo, ale nedělal jsem jich tam nějak hromad strašně moc, protože v podstatě na těch drums to je to, kam vydáváte nějakou tu magii, tam, kde se vy můžete vyjádřit, tam, kde by se měla projevit vaše kreativita. Jo, takže tohle je spíš pro takový edukativní účely, tak abyste si to mohli hodit do toho projektu, kouknout se, kam se třeba dává ten kick, jaký jsou rytmy, co můžete dělat se to weights. A dneska si zkusíme teda udělat beat z jednoho tady toho projektu. Vezmeme tady třeba to Tokyo. Tak já zkusím použít jenom tuhle melodii, nic jiného dávat nebudu.
Thank you.
OK, homies, takže tady bych to asi nechal, ten beat ještě chce hromadu práce, je potřeba to umixovat, je potřeba tam udělat nějaký mezery, je potřeba vyhypovat víc ten refrén, udělat nějaké přechody, prostě je toho opravdu strašně moc. Normálně bych v tuto chvíli tohle to nechal jako nějakou základní kostru, kterou bych si uložil a pak bych na tom pokračoval na svěží uši třeba další den. OK, tak to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi vědět do komentáře, jestli vám vyhovuje tenhle ten styl. Díky moc, že se koukáte a uvidíme se u dalšího videa.